Dneska vám upletu návod na svetřík od 9 do 12 měsíců. A tady jsem si připravila takové schéma, kdy budeme potřebovat na 0 až 3 měsíce. Začínáme na 47 ok, 3 až 6 měsíců 52 ok, 6 až 9 měsíců 57 ok, 9 až 12 měsíců 62 ok. A já budu plést návod na 9 až 12 měsíců. Tady je takové schéma. To je zadní díl, toto jsou oka na raglán, po osmi na rukávy, na raglán a tady je přední díl, který bude tady na zapínání. Plést budu z Everyday od Himalaje. Doporučená síla jehlic je 5 mm. Vždycky je nejlepší si uplést vzorek 10x10. Svetřík začínám od vrchu. Udělám to tak, že si nejprv uháčkuju řetízek. Vždycky si uháčkuju o něco více oček, než je tady tento počet. Já teda dělám 62, tak si uháčkuju nějakých 65-66 oček. Úplně obyčejný řetízek. Tady ten řetízek potom vypáráme, až budeme mít upletený svetřík a budeme na ta nabraná očka potom přidělávat kapuci. Takže já si tady odpočtu, ať se mi to dobře potom párá. Mám jich teda nabraných 66. Můžete očka nabírat háčkem. A takto si do řetízku naberu potřebný počet ok. Já pro svetřík na rok si naberu 62 ok. Tak tímto způsobem. Ok je nabráno. Teď si upletu řadu hladce. Krajové oko sejmu. A upletu si řadu hladce. Pletu do konce řady hladce, poslední krajové oko upletu obratce. V další řadě si rozdělíme oka. Tady pletu svetřík na jeden rok, to znamená, že mám 62 ok. Rozdělím si je. Zadní díl 16, no. A rozdělím si je, začnu tady, že jo. A začnu. Rozdělím si 13 ok na přední díl, jedno označím na raglán, 8 na rukáv, jedno na raglán, 16 na zadní díl, jedno na raglán, 8 na rukáv, jedno na raglán a 13 zase na přední díl. Tady bude zapínání. Pokud budete plést svetřík na menší velikost, tak jsem tady načmárla takové schéma, kdy pletete od 0 do 3 měsíců, na 47 ok začínáte, zadní díl je 13 ok, na raglán po jednom, rukávy po 5 a přední díl po 10. 3 až 6 měsíců je tady 52 ok, zadní díl 14 ok,
zadní díl 14 okna, raglány po jednom, rukávy po 6 a přední díl po 11. Dál tady máme 6 až 9 měsíců, zadní díl 15 ok, na raglány po jednom, rukávy po 7 a přední díl po 12 očkách. A tohle platu. Krajové oko sejmu a odpočítám 13 ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tak tady mám levou stranu předního dílu, zavěsím marker. Upletu jedno oko na raglán a zavěsím marker. Teď pletu 8 ok na rukáv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zavěsím marker. Jedno oko na raglán, zavěsím marker. Teď pletu 16 ok zadního dílu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. Zavěsíme marker. Upletu oko na raglán. Zavěsíme marker. Osm ok na rukáv, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zavěsím marker, jedno oko na raglán. Zavěsím marker a zbývá 13 oček na pravou část předního dílu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a krajové oko platu vždycky obratce. 13. Tak, očka mám rozděleny. Tady jsem si ještě zavěsila marker, abych věděla, kde mám lícové řady. A v lícových řadách budu přidávat oka na raglán. Krajové oko sejmu. A pletu hladce až do raglánu. Došla jsem k markeru. A tady si naberu takhle oko zepředu a tímto způsobem ho upletu hladce.
raglánové oko pletu hladce. A tady si nahodím očko takhle ze zadu. A taky ho opletu hladce za zadní nitku. Oka rukávu pletu hladce. Zase jsem došla do raglanové linie, kde budu přidávat na rukávek. Naberu si oko takovým způsobem a tady takhle zezadu ho opletu hladce. Přesunu marker, raglanové oko pletu hladce, přesunu druhý marker. Oko si naberu takhle z druhé strany a opletu hladce za zadní nitku. Teď pletu zadní díl zase až do raglanové linie. Budu přidávat na druhý rukáv. Tak naberu si oko zepředu, opletu hladce, přesunu marker. Raglánové oko upletu hladce, přesunu marker, naberu si ze zadu a upletu za zadní nitku. Teď pletu oka druhého rukávu. A zase naberu a upletu hladce, přesunu marker, raglanové oko upletu hladce, přesunu marker. Naberu z druhé strany, upletu hladce. Krajové oko upletu obratcem. Rubovou stranu pletu hladce. A očka nepřidávám. Takže pletu krajové oko sejmu. A pletu hladce až do konce řady, kde poslední oko upletu zase obratcem. V další řadě budeme zase přidávat na raglán. A nesmíme zapomenout na vyplétání dírky pro knoflíčky. 0 až 3 měsíce můžete dírku vyplést v 7. řadě,
3 až 6 měsíců v 8. řadě, 6 až 9 v 9. řadě. Já budu Dírkovi plétat v 10. řadě. Tak ještě jednou ukážu, jak se přidává na raglán. Krajové oko sejmu. Naberu nitku tímto způsobem a za přední ji upletu hladce. Přesunu marker, raglánové oko upletu hladce, přesunu marker, naberu ze zadu a upletu za zadní nitku. Pletu oka rukávu. Tak došla jsem k markru. Naberu. A za přední nitku upletu hladce. Přesunu markr. Upletu oko hladce. Přesunu marker. Naberu ze zadu a upletu. Teď pletu zadní díl. Došla jsem k markru, naberu a za přední nitku upletu hladce, přesunu markr, oko raglánu upletu hladce, přesunu markr, naberu ze zadu a upletu za zadní nitku. Pletu oka rukávu. Naberu. A za přední nitku upletu. Přesunu marker. Oko raglánu upletu hladce. Přesunu marker. Naberu ze zadu. Upletu hladce. A dopletu. Do konce řady zase hladce. A kraj.
okrajové oko platu vždycky obratce. Hrubovou stranu pleteme hladce, bez přidávání. V lícové řadě vždycky přidáváme na raglan. Stejným způsobem, jak jsem vám to tady pletla před chvilkou. No a nezapomeneme potom vypletat dírečky na knoflíky. Já se vrátím v desáté řadě. V desáté řadě si vypletu dírku. Pokud budete chtít plést tak, jak já, začnete stejně. Pokud budete chtít dírku plést na druhé straně, upletete si ji na druhé straně. Jsem v lícové řadě krajové oko sejmu. A pletu 2, 3, 4. Teď si jedno oko nahodím takhle od sebe. No, tyhle očka si převrátím, se mi nekřížily. A spletu je dohromady. A dál pokračuju hladce. S tím, že budu zase v raglanových liniích přidávat oka. Došla jsem k markeru, nahodím a upletu, přesunu marker, raglánové oko upletu hladce, přesunu marker, naberu ze zadu, upletu hladce, pletu rukáv. Nahodím, upletu, přesunu marker, upletu hladce, přesunu marker, naberu, nahodím na jehlici, ze zadu upletu, pletu zadní díl. Došla jsem zase k raglánu. Naberu si takhle zepředu. Upletu, přesunu marker. Raglánové oko upletu hladce. Přesunu marker. Nahodím takhle zezadu. Pletu rukáv.
vyberu a oplatu přesunu marker, oplatu hladce, přesunu marker, naberu se zadu, oplatu a doplatu druhou část předního dílu. Krajové oko pletu obracem. Rubovou stranu pletu zase hladce. Bez přidávání. Potkáme se u dírky. Teď už se dopletu k dírce z rubové strany. Tady mám nahozené oko a upletu ho úplně obyčejným takovýmto způsobem. Dopletu do konce řady, krajové oko obrace. Tak a teď už se nebudu opakovat, protože se plete pořád stejně. Jenom vám řeknu, kde se budou vyplétat dírky a do jaké délky raglánu máte plést. Tahle čísla znamenají, že v téhle řadě budu vyplétat další dírku. To znamená na 0 až 3 měsíce v 8. řadě, v další 8. řadě, 3 až 6 měsíců v 9. řadě, 6 až 9, 9 až 10. řada, 9 až 12 měsíců, 10 až 11. řada, podle toho, jak se vám to bude hodit. Aby ty dírky prostě byly přiměřeně. Teď budu plést podle velikosti svetříku, výšku raglánu. To znamená na 0 až 3 měsíce upletu dlouhý raglán 12 cm, na 3 až 6 měsíců 13 cm, 6 až 9 měsíců také 13 cm a já budu plést na 9 až 12 měsíců 14 cm. S tím, že v každé lícové řadě budu přidávat na raglán stejným způsobem, jak jsem to dělala doteď. A rubové řady budu plést bez přidávání. Tak mám upleteno. Vypletla jsem tady 4 dírky. A tahle už tady nemusela klidně být. Mohly stačily 3 s trošku větším odstupem, no nevadí. Budou čtyři knoflíčky. Tady raglán. Tady v raglánové linii mám upleteno 14 cm. A jak jsem říkala, na jeden rok 14 cm raglánu. A vychází to takhle. V rukávu, to znamená tady, toto je raglán a toto je na rukáv, takže v tom rukávu bude počet ok. Na 0 až 3 měsíce 42, 3 až 6 měsíců 46, 6 až 9 taky 46 a 9 až 12, to pletu já, bude na rukáv 50 ok. Teď si svetřík spojím do kruhu. Vezmu si pomocnou jehlici. A přetáhnu si 6 oček z jedné strany.
2, 3, 4, 5, 6, tak tady mám díky. Takhle si jehlice přeložím přes sebe. Nahodím si tady jedno očko navíc. A budu splétat. Vždycky tadle dvě. Jedna, dvě a stáhnu je z jehlice. No, tady mi jedno uteklo. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Pomocnou jehlici odložím. Svetřík mám spletený a teď budu pokračovat kruhovými řadami. Pokračuju do raglánu. Marker už potřebovat nebudu. A oko raglánu připlatu ještě k přednímu dílu. Marker odložím. A teď si oka rukávu odložím zase jiným způsobem, než jsem dělala ve videích předtím. A sice takhle. Oddělím si to barevně, vezmu si háček a takhle si pěkně očka uschovám. Potom jenom vypárám a očka navleču na jehlici. Samozřejmě můžete si to dát na pomocnou jehlici nebo na nitku, na spínací špendlík. Ale i takhle je to možný.
Takže všechna oka rukávu si teď dáme na pomocnou nitku, špendlík nebo si je takhle zaháčkujeme. Rukávek mám odložený a ještě si tady přidám 6 oček navíc. 3, 4, 5, 6. A pokračuju po zadním díle. Došla jsem k raglánu, marker můžu odložit, raglánové oko připletu k zadnímu dílu. Marker odložím a oka rukávu si zase odložím háčkem na pomocnou přízi. Háčkovanou řadu potom vypárám a oka si naberu zpět na jehlici. Přidám si zase 6 oček. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět.
pletu hladce a na předním díle si očka budu rozdělovat markery, abych mohla vyplést osmičky. Tady jsem si přední díl rozdělila, protože tady budu vyplétat takové osmičky. Tady je léga na zapínání. Tady jak mám tu légu na zapínání, tak tady jsem nahodila jedno očko, tak to budu splétat dohromady. To znamená, že si odpočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 oček. A zavěsím si tady marker. A tady budu už vyplétat osmičky. V první řadě 3 oka upletu obratce. Tady nechám 5 oček hladce na osmičku. Prostřed tady zase 3 a tady zase 3 oka obratce, kdy tady tohle nahození s tímhle očkem spletu dohromady, aby se nám tam netvořila dírečka. Tak. Tahle ostatní oka tady si práci ukončím. A zbývající oka do rukávu si jenom přesunu na tuhle pravou jehlici. 4, to bude zase 5 na osmičku. Očka si přesuneme. Na jehlici. A takovým způsobem si přesuneme očka až k rukávu na pravou jehlici. Práce se ukončuje a začíná od rukávu proto, aby tam nebyl poznat ten přechod na kruhové řady. Tedy od prvního rukávku si načneme kruhové řady. Tady máme ta přibraná očka. 2. 3, 4, 5, 6 a pokračuju dál po zadním díle. Teď už jenom hladce. Tak tady si asi zavěsím marker, abych věděla, kde začínám.
to bude první kruhová řada. Tak, dostávám se k přednímu dílu, kde se budou vyplétat osmičky. Tři oka obratce. Pět hladce. Tři oka obratce. Pět hladce. Tři obratce.
5 hladce. A 3 obratce. A dále pletu zase po kruhu hladce. Teď pleteme 3 řady po kruhu ještě hladce. Tady vepředu, jak jsou ty markery, tak podle toho, jak se oka jeví. Tady 3 obratce, 5 hladce, 3 obratce, 5 hladce, 3 obratce, 5 hladce, 3 obratce. A zase dokola hladce. Ve čtvrté řadě potom budeme vyplétat první osmičku. Teď jsem se dostala už ke křížení osmiček. A tady jsem si na to udělala takový návod, takový plánek. Mám upletenou první, druhou, třetí řadu. A ve čtvrté řadě budu křížit uprostřed. Dále upletu pátou, šestou, sedmou řadu, jak se jeví. A v osmé řadě budu křížit zase kraje. Upletu devátou, desátou, jedenáctou, ve dvanácté řadě zase budu křížit ve středu. V šestnácté po krajích. A tak budu co čtyři řady opakovat. Teď vám ukážu, jak se bude plést vzorek. Došla jsem tedy do čtvrté řady. A křížit osmičku budu tentokrát uprostřed. Takže si upletu 3 oka obratce. Tady bude krajní osmička, tak ještě pořád pletu hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 3 obratce. 1, 2, 3. A tady je prostřední osmička, kterou budu dělat tímto způsobem. Nechám si přízi za jehlicí a první oko sejmu na pravou jehlici. Teď si dám přízi před jehlici a sejmu si 3 oka. 1, 2, 3. Páté oko upletu hladce. Tak. Teď si tady takhle zezadu naberu tato 3 oka. Takhle ze zadu 3 oka. Spustím. Jedno mi uteklo. A tady tohle očko si přetáhnu sem na jehlici. Tahle 3 očka si upletu hladce. 1, 2, 3. Teď si přesunu tohle poslední neupletené oko. Tahle 4 očka si přidržím. Stáhnu z jehlice. Navleču je zpět. A poslední oko upletu hladce. První osmička je překřížená. Teď pletu 3 obratce.
5 hladce. A zbývající oka pořád hladce. Op, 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 op. 3 obratce. A zbývající oka až do opakování vzoru zase hladce. Tak a tady si takhle označím, že jsem upletla čtvrtou řadu a křížila jsem osmičku na středu. Teď si upletu další 3 řady. A v 8. řadě budu křížit kraje, znovu vám ukážu křížení. Takže se potkáme v 8. řadě. Došla jsem do 8. řady, kde budu křížit osmičky po krajích. Tak ještě jednou vám ukážu křížení. A teď budu křížit kraje. To znamená, že hned tady těch 5 ok budu křížit. Nechám si vlnu za prací a první oko sejmu. Teď si dám vlnu před práci a sejmu tahle 3 oka. Poslední oko opletu hladce. Teď si tahle 3 oka, prostřední, naberu tady na jehlici. První očko si takhle přidržím a naberu. Teď upletu ta 3 oka. 1, 2, 3. Poslední oko si tady vezmu. Tahle 4 si přidržím, stáhnu z jehlice. Naberu zpět. A poslední oko pletu hladce. Tři oka obrace. Tady máme prostřední křížení, to teď pletu hladce. 2, 3, 4, 5. 3 oka obrace. A zase budu křížit. Vlnu
Ponechám za jehlicí, první oko sejmu. Vlnu dám před jehlicí a tři oka sejmu. Jedna, dvě, tři. Teď upletu poslední oko hladce. Tři prostřední oka si takhle zezadu naberu. Sundám je z jehlice a naberu si tady tohle první. Tahle tři oka upletu hladce. Poslední si dám na jehlici levou. Tahle čtyři si přidržím. Vytáhnu jehlici, naberu zpět ta čtyři očka a poslední oko upletu hladce. A mám překříženo. Tři oka obratce. A další očka. Dále pletu zase hladce. Tak a teď budeme pořád opakovat stejně. To znamená. Tady jsem opletla osmou řadu kraje. Teď budu pokračovat zase. Devátá, desátá, jedenáctá, křížím ve středu. Třináctá, čtrnáctá, patnáctá, šestnáctá, křížím v krajích. A pletu do takové výšky, do jaké výšky svetřík potřebuju. Přibližně 0 až 3 měsíce do délky 27 cm. 3 až 6 měsíců do délky 31 cm, 6 až 9 měsíců 35 cm, já pletu 9 až 12 do délky 38 cm. Potom ještě budeme připletat pružný len 4 až 5 cm a tady v tomto bodě se spolu zase sejdeme. Tak já mám upletenou potřebnou délku svetříku na jeden rok. ...34 cm. A teď si ještě upletu pružný lem 4 až 5 cm, jak se mi bude líbit. V pružném lemu nebudu žádná očka ujímat, pouze budu plést na tenších jehlicích. Budu plést jedno oko hladce a jedno obratce. Takže si vyměním tenší jehlice a pletu hladce, obratce, hladce, obratce, hladce. Tímto způsobem pletu kruhovými řadami pružný lem. Jedno oko hladce, jedno obratce a pletu do výšky 4 až 5 cm podle toho, jak se mi to bude líbit. Pak vám ještě ukážu, jak zakončím tady tenhle kraj svetříku.
Oko, které je pletené hladce, si naberu na jehlu takovým způsobem ze zadu. Stáhnu z jehlice. Teď si obráceným způsobem naberu druhé oko, které je pletené hladce, a protáhnu. Teď si upletu oka, která jsou pletena obratce, naberu takhle ze zadu, stáhnu z jehlice a obráceně další oko, které je pletené obratce, a protáhnu. Samozřejmě si to můžete ukončit svým vlastním způsobem, jak jste zvyklí. Hladké oko, druhé hladké oko, protáhnu přízi. Obrácené oko. Stáhnu z jehlice. Naberu druhé obrácené oko. A protáhnu přízi. Naberu oko pletené hladce. Sundám z jehlice. Druhé hladké oko, zase z opačné strany, a protáhnu přízi. Naberu oko pletené obratce, sundám z jehlice, naberu druhé oko pletené obratce, zase takhle zepředu, a protáhnu přízi. A ještě jednou. Oko pletené hladce naberu takhle ze zadu, stáhnu z jehlice, další oko pletené hladce naberu takhle ze předu a protáhnu přízi. Oko pletené obratce naberu takhle ze zadu, stáhnu z jehlice, další oko pletené hladce naberu ze předu a vznikne nám tady takový pěkný kraj. A kraj svetříku mám zapošitý. Mám upletený už jeden rukáv.
A teď budu plést druhý rukáv. Tady ještě. Mám délku svetříku na 0 až 3 měsíce 27 cm, 3 až 6 měsíců 31 cm, 6 až 9 měsíců 35 cm a 9 až 12 měsíců 38 cm. Tak si to změřím. Tak tady máme 38 cm. Jak jsem si tady odložila na ten řetízek oka rukávku, tak si je zpátky přesunu zase na jehlici. Klasy je naberu. A řetízek postupně vypárám. Tak takovým způsobem si naberu oka na jehlici. Tady si naberu ještě přidaná oka. Jedna. Dvě, tři, čtyři, pět, šest. První kruhovou řadu rukávu pletu hladce.
druhou kruhovou řadu už budu plést obratce. A tady začínám druhou kruhovou řadu. A tady už zase pletu další řadu a ta bude hladce. Rukáv pletu kruhovými řadami, řadu hladce, řadu obratce. Tady mám ještě poznačené délky rukávku, kdy na 0 až 3 měsíce pletu délku rukávku 10 cm, 3 až 6 měsíců 12 cm,
6 až 9 měsíců 15 cm a 9 až 12 měsíců 18 cm. Plus k tomu připlato pružný lem 4 cm. Já jsem u rukávku upletla 4,5 cm pružného lemu. Na rok od průramku po lém je to 18 cm. A pružný lém potom 4,5. A pletu jednu kruhovou řadu hladce, druhou kruhovou řadu obratce až do potřebné délky rukávku. To byla řada hladce a teď platu řadu obratce. Rukávek mám upletený. Na velikost jeden rok od raglánu 18 cm. Teď budu plést pružný lem, kde budu ujímat 8 oček a přejdu taky na tenší jehlice. Pružný lém budu plést oko hladce a oko obratce. Hladce, obratce, hladce, obratce, hladce a dvě oka si spletu dohromady. Přetočím si je a spletu obratce. Tak to je první ujmutí. A zase pletu hladce, obratce, hladce, hladce, hladce. Tady si zase očka přetočím a upletu je obratce. To je druhé ujmuté oko. Hladce, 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 obratce, hladce, očka si přetočím a upletu obratce. To je třetí. Hladce, obratce, hladce.
Tady je čtvrté ujmuté oko, obracem. Hladce. Obracem. Obrace, páté ujmuté oko, hladce, obrace, hladce, obrace, hladce, přetočím, tady šesté, přetočím očka. Pokračuju kruhovými řadami v pletení pružného vzoru oko hladce, oko obratce. A tímto způsobem pletu do potřebné výšky lanu 4 až 5 cm. A ukončím stejným způsobem, jak jsem ukončovala spodní část svetříku. Pokračovat budu kapucí, kde výška kapuce je od 0, kde výška kapuce od 0 do 3 měsíců je 18 cm, od 3 do 6 20 cm. Od 6 do 9 21 cm a od 9 do 12 22 cm. Šířka kapuce potom by měla být 18,5 až 19 cm. Tady jsem si zase ukončila řetízkem, tak si oka navlaču. Si ještě tak zachytnu jedno očko, jak když a navlaču si oka kapuce. Takovým způsobem si navleču očka.
papuci začnu připlétat zrubové strany. A pletu hladce. Tady si najdu raglán a v raglánu budu připlétat i kapuci. Tady uprostřed raglánu si označím jedno oko a budu připlétat očka na kapuci. Tak jedno očko si oddělím. Pletu pořád hladce. Až k druhému raglánu, kde si zase oddělím jedno oko. Dělím jedno očko. A do platu. Do konce řady hladce. Poslední očko pletu obratce. Tak teď jsem v lícové řadě a budu přidávat oka na kapuci. První oko sejmu a pletu zase hladce.
dopletu k markeru a budu přidávat stejným způsobem jako na raglán. Takže naberu takhle tady a upletu. Očko přesunu, marker přesunu, upletu očko hladce a teď přidám z druhé strany a pletu hladce. Dopletla jsem k dalšímu markeru. Dopletla jsem k dalšímu markeru. Nahodím. Pletu, přesunu marker. Upletu hladce. Přesunu marker a hodím z druhé strany, upletu a dopletu řadu hladce. Krajové oko platu vždycky obrace. V rubových řadách očka přidávat nebudu. Teď pletu rubovou stranu. První oko sejmu. A všechna oka upletu hladce. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jedna, 31, 32, 33,
34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64 a krajové obratce 65. Teď budu plást lícovou stranu, kde budu zase oka přidávat. A přidávat budu tolik oček, dokud nebudu mít na jehlicích 91, 92 ok. A to je na velikost 12 měsíců. Na ty menší velikosti budu přidávat míň. To už záleží na vás, kolik si tam přidáte. Podle té šířky kapuci. Takže já budu plést na rok do 91. 91 asi to vyjde oček. Takže krajové sejmu. A pletu zase hladce až k markru. A přidám očka. Tak nahodím si ze předu a takhle ze zadu ho uplatu. Marker přesunu, prostřední oko uplatu hladce, druhý marker přesunu. A další očko si naberu takhle ze zadu a uplatu. Pletu hladce do dalších markerů. A zase stejným způsobem si očko naberu.
momentum. Přesunu marker. Platu hladce. Přesunu. Naberu ze zadu. Platu. Do platu řadu hladce, krajové oko u platu obratce. A tímto způsobem pletu tak dlouho, dokud nemám na jehlici potřebný počet ok. Přidávám v lícových řadách, v rubových nepřidávám. Když budu mít potřebný počet ok upletených, tak potom už nepřidávám, ale pletu rovně do potřebné výšky kapuce. A to znamená, že já budu potřebovat 22 cm na 0 až 3 měsíce 18, 3 až 6, 20, 6 až 9, 21. A potom si kapuci sešijeme uprostřed. Kapuci mám upletenou, v mém případě na rok je délka kapuce 22 cm. A v závěrečné části nám zbývá už jenom sešit kapuci. Na kapuci mi nakonec vyšlo 93 oček a ty si rozdělím na polovinu. Takže to vyšlo nějakých 46 a 47. Na jedné jehlici 46, na druhé 47. A sešívat budu takovým způsobem. Ustřihnu si dostatečnou délku příze. Rozdělím si kapuci na půl a takhle z lícové strany budu k sobě očka sešívat. Naberu očko od sebe a zatáhnu. Naberu k sobě a z druhé jehlice naberu očko od sebe stáhnu a k sobě. Teď na druhé jehlici od sebe stáhnu k sobě, protáhnu
jsem si tu přízi ustřihla moc dlouho. Od sebe stáhnu k sobě. Můžete splétat způsobem, kterým vy jste zvyklí. A zase z druhé jehlice. Od sebe sejmu k sobě a protáhnu. A na první jehlici sejmu, takhle naberu od sebe, sejmu k sobě a protáhnu. Na druhé jehlici naberu od sebe, sejmu k sobě a protáhnu. Ještě jednou. Naberu od sebe, stáhnu k sobě a protáhnu. A teď na druhé jehlici. Naberu od sebe, sejmu, naberu k sobě a protáhnu přízi. A takovým způsobem kapuci sešiju. Nebo jestli má. Takový je šef na kapuci, není vůbec vidět.